Pěkné dopoledne, naše vysílání teď pokračuje zprávami plus. No a naše další dopolední téma. Meziroční inflace v dubnu dosáhla rekordních 14,2%. Spotřebitelské ceny v Česku vzrostly nejvíc od prosince roku 1993. Vliv na to měly zejména ceny bydlení, pohonných hmot a taky potravin, například mouka. V dubnu meziročně zdražilo o víc než polovinu, maso pro příklad o 11%. Může za to vláda Petra Fialy, která odmítá zastropování cen a zrušení DPH na některé zboží? Ptát se teď budu našich dvou hostů, poslanců za ODS, tedy poslance za ODS Vojtěcha Munzara na straně jedné a Patrika Nachera, který je ve sněmovně jako nestraník za hnutí ANO na straně druhé. Dobrý den, pánové, jsem rád, že jste přijali naše pozvání. Dobrý den. Pojďme se ještě ale na chvíli, než budeme mluvit o inflaci, vrátit ke včerejšímu jednání poslanecké sněmovny. Pokud jste byli přítomni, zajímá mě váš názor, respektive mluví se zkrátka dobře o projevu předsedy SPD. Zajímá mě, jestli na vás projev Tomia Okamury působil, asi to můžu říct, působil na vás rasisticky. Pan Nacher, prosím. Já jsem ho neslyšel upřímně, já jsem měl nějaké jednání v kanceláři, takže já jsem to měl naticho, viděl jsem, že on měl hodinový projev v tom bodě, který my jsme navrhli, to znamená řešení uprchlické krize, a pak jsem jenom viděl, že se ministři sebrali, odešli z toho sálu, pak byla nějaká pauza, už se tam nevrátili a v momentě, kdy není ministr přítomen v sále, tak ta schůze končí. Za mě, říkám, neslyšel jsem ten projev, takže nevím, co to tam bylo. Nicméně, když se na to dívám z úhlu pohledu našeho jako největšího klubu, který má 72 poslanců, tak vlastně trestáni jsme my, jako opoziční poslanci, kteří v té chvíli ještě ani to slovo neměli, a trestáni jsou občané, protože tohle do budoucna může být precedent, že v momentě, kdy vláda nebude chtít slyšet cokoliv, to může být kritika, to může být třeba interpelace, tak se prostě sebere, odejde a v té chvíli ta schůze končí. Takže říkám, nevím, na co to byla reakce, mohli se přihlásit a nějak třeba panu Okamurovu oponovat, nicméně obávám se toho, že i do budoucna v momentě, kdy vláda bude chtít ukončit tu schůzi, tak se prostě sebere, v sále nebude ani jeden ministr, ale trestá pak i ty, kteří v té chvíli nemluvili, a to jsme byli my. A dneska začala tady schůze, já to slyším, a slyším z úst koaličních politiků, opozice něco. My jsme včera udělali v tomhle tom vůbec nic. Ano. A oni nás hází takhle do nějakého pytle, aby se vyvinili z té situace, která tady je. A už tady je za náma 37 minut a my jsme se v tom programu vůbec nikam nehýbli. Ano, rozumím. Faktem ale je, že ta schůze byla přerušena, což je zajímavý moment, a jistě máte pravdu v tom, že to má další konsekvence. Možná, že projev Tomia Okamury sledoval pan poslanec Munzar a že nám řekne, jestli mu připadal rasistický, možná za hranou. Z mého pohledu už to bylo za hranou, on pan Okamura opravdu už to přehání delší dobu, nejsou to jenom délky jeho projevů, ale prokládá místo argumentů, neustále opakuje ty samé věty, ale prokládá to dokonce i už urážkama na vládu, což si myslím, že není důstojné poslanecké sněmovny, a měl by si uvědomit, že my tady všichni jsme posláni lidmi, aby jsme reprezentovali společnost, a nedostatek argumentů se prostě urážkami nahradit nedá. Takže mně se to nelíbilo, ale mi dovolte, abych zareagoval na pana Nachera. On tady teď si stěžoval, že jsme se nedostali k programu, ale bohužel my jsme svědky poslední týdny permanentní obstrukce ze strany opozice, nejenom ze SPD, ale hnutí ANO. Včera také bylo strašně dlouhé načítání bodů programu, pak si hnutí ANO vzalo přestávku, takže jsme se nedostali vůbec k normálním bodům. Pak nastal ten bod, který se měl dotýkat uprchlické krize, kdy ministři byli připraveni odpovídat na dotazy poslanců, a bohužel to celé zkazil pan Okamura. Takže bych poprosil pana kolegu Nachera, si taky zamete před vlastním prahem. Pojďme se posunout v té debatě trochu dál. Je to přesně o těch konsekvencích, o kterých jsem mluvil. Ale jenom krátce, prosím, pane poslanče. Jenom krátce, já musím reagovat. Já mám pocit, že vládě a vládním poslancům jak dochází trpělivost. Jo? Oni možná si nepočítali ani s tím, že budou vládnout, protože já tomu, co teďka řekl můj ctěný kolega, já tomu fakt nerozumím. My jsme prý včera dlouze načítali, tak já nevím. Já jsem načítal dva body, které tady tlačím už 2-3 měsíce, kterými se potom možná třeba i ODS bude chlubit, jak to řeší. To je třeba krátkodobé ubytování. Mimochodem bod, který už jsme tady rozehráli, pak se přerušil. A takže to nebyla žádná obstrukce. Jestli
koalice už od této chvíle bude za obstrukci považovat načítání bodů ze strany opozice, protože ten bod je na 47. místě a není možné, aby k němu došlo, jakkoliv je přerušen a jakkoliv všichni volají potom, aby se krátkodobé ubytování v Praze, týká se to Prahy, ale musí se to řešit zákonem, bohužel, tak aby se to řešilo, tak jestli tohle to už se považuje za obstrukci, tak to už fakt jako nevím. To opravdu teda v tom případě koaliční poslanci chtěli, aby my jsme přišli do sněmovny, tam hlasovali, všechno prohráli a zase odešli. Jo? Tak jako, ať si vzpomenou na to, jak dělali opoziční práci i oni, prosím pěkně. Ano, ano, nechtěl jsem vám skákat do řeči, ale moc krátké to nebylo. Každopádně ta schůze byla přerušená, čili Česko zatím nemá žádnou strategii pro uprchlíky, což je asi možná ta nejhorší varianta. A teď by mohl navázat pan poslanec Munzar, co s tím? Tak měla to představit vláda strategii, co se týká uprchlíků. Samozřejmě to není pravdou, že nemáme strategii. Vláda neustále dělá kroky. Ne, promiňte, pane poslanče, já jsem to myslel tak, že ta strategie poslanců zatím není, protože ta schůze včerejší byla přerušena z důvodu, o kterých se tu bavíme. Tak to prosím bylo myšleno. Jasně, mělo to být představení té strategie, nikoliv schválení strategie jako takové, ale nevadí. Já si myslím, že vláda dělá to, co je v její silách. Bohužel s tímhle, co se stane vůbec na Ukrajině, to, že Putin vlítne na Ukrajinu, že ji napadne, že bude takto postupovat vůči civilním obyvatelstvům vojenskou silou, že bude tady takto velká uprchlická krize, tak s tím samozřejmě na začátku po volbách nikdo nemohl počítat, takže vláda dělá, co je v jejich silách. A myslím si, že v tomhle tom bychom byli rádi, kdyby jsme se jako společnost jednotili, protože ty důsledky samozřejmě ne vždycky jsou úplně příjemné, ale měli bychom to zvládnout, protože si musíme uvědomit, že na Ukrajině se nebojuje jenom o Ukrajinu, ale bojuje se i za nás, bojuje se i za Evropu. Takže v tomhle tom bych byl rád, kdyby i opozice trošku ustoupila z toho, aby to neustále využívala jenom pro, řekněme, naše vnitřní témata a mohli jsme se bavit skutečně o nějakých reálných věcech. Pojďme teď už opustit to téma včerejší schůze poslanecké sněmovny. Meziroční inflace, jak víme, 14,2%. Nejhorší inflace byla naposledy v roce 1993. Podobně srovnatelná. Zajímá mě, kde vidíte příčiny tohoto stavu a jestli lze s tím nějakými zásahy stran centrální banky, vlády, jestli s tím lze něco udělat. Pan poslanec Nacher. Já se budu to snažit racionálně nějakým způsobem vysvětlit ze svého úhlu pohledu a nebudu zneužívat té pozice opozice, nebudu tady mluvit o Fialově drahotě, jako s čím vlastně pětikoalice vyhrála volby, že řekla Babišova drahota, a to připomínám, že inflace byla mezi 3-7%, teď je dvoj-trojnásobná oproti té tehdejší době, já to dělat nebudu, a jenom připomínám, že i takhle se tady vedla ta kampaň, jenom když už jsme teda u té slušnosti a korektnosti. Je to prostě dáno všemi těmi situacemi, které se nakumulovaly, to znamená post-covidová doba, ekonomika se vrací, lidé mají podniky, firmy, mají nastřádané některé zásoby, prostředky, prodává se teprve teďka ty věci, které se předtím dít nemohly, byly přetržené ty odběratelsko-dodavatelské vztahy, to všechno najíždí, to samozřejmě tlačí tlak na růst cen komody, do toho válka samozřejmě na Ukrajině, takže to zase tlak na pohonné hmoty, energie. V momentě, kdy se vám zdraží doprava na pohonné hmoty a energie, tak se vám vlastně logicky zdraží potom úplně všechno, protože energie a doprava má vliv potom na služby, na jednotlivé produkty, má to jenom nějakou setrvačnost, nějaké zpoždění. A teď jde o to, co se s tím dá dělat. To, co s tím dělá Česká národní banka, si myslím, že je nefunkční. Říkám to od začátku konzistentně, vytáhněte si moje všechny příspěvky na tohle téma, nezměním na tom ani slovo, protože ta inflace není tažená poptávkou lidí, to znamená koupě schopnou poptávkou spotřebitelů, ale zejména je tažená právě nabídkou, je tažená růstem cen komodit, které jdou často mimo nás. To znamená, že ta opatření musí být jiná než zvyšování úrokových sazeb, které potažmo to zdraží ten život těm lidem ještě víc. Hypotéky, úvěry, firmám úvěry,
To znamená, že ty firmy to zase budou muset promítnout do těch cen. Takže počítejme s tím, že oni budou zdražovat, protože se jim zdraží vlastně peníze. Takže ta cesta je, a my to navrhujeme od začátku, a když pan kolega Munzar říkal, že pojďme to nezneužívat, tak ano, tak ať koalice taky někdy naslouchá, co říká opozice, tak my od začátku říkáme, pojďme se podívat třeba na některé dočasně DPH, na některé daně, nebyli bychom jako jediná země, dělají to další země, tím snížíme tu cenu, tím snížíme ty skokové nárůsty, tím snížíme ten tlak na tu cenu. Pojďme se aspoň o tom bavit, ale my to navrhujeme jako na bod jednání sněmovny a ono se ani jako bod nedostane. Jo, ani jako bod nedostane. Takže my vlastně nevíme, jestli ta vláda to chce, nechce a jestli třeba za 3 měsíce s něčím takovým přijde jako s těmi 5 000 na ty děti. Rozumím, stejná otázka pro pana poslance Munzara. Meziroční inflace více než 14%, kde vidíte příčiny? A můžete být možná trochu stručnější než pan poslanec Nacher, pokud to půjde. Ono to je složitější, protože ta inflace má skutečně několik příčin. Pan kolega Nacher tady vyjmenoval ty vnější vlivy po covidu, roztrhání subdodavatelských vztahů, nárůst cen energií z důsledku války na Ukrajině, růst cen pohonných hmot, růst cen plynu, růst cen třeba dalších i nerostných surovin, které původně pocházely z Ruska. Ano, to všechno je pravda, ale nesmíme zapomenout na jednu z důležitou příčin inflace, a to byla expanzivní fiskální politika české vlády v minulosti, těch předchozích vlád, kdy skutečně my jsme byli na špici a vychází to z Eurostatu, že u nás docházelo k nejvyššímu nárůstu státního dluhu mezi rokem 2020 a 2021. A to způsobilo za prvé už tu inflaci, tu rekordní inflaci už na podzim minulého roku, protože sice byla menší, ale stále už jsme byli na špici inflace, co se týká Evropy. A stále jsme na špici a právě to důsledek toho zadlužování v minulosti, protože ekonomika, jenom abych to vysvětlil velmi stručně, pokud masivně dáváte peníze do ekonomiky na dluh a ekonomika nemá takovou kapacitu, aby o tolik víc vyrobila zboží, aby o tolik víc nabídla služeb, tak to samozřejmě reaguje růstem cen. A to je důvod té rekordní inflace. Když se podíváte na evropské státy, tak třeba rekordní inflaci ve dvou státech dokonce vyšší než u nás mají pobaltské státy a tam ten trend byl stejný. Takže ta příčina tam je jasná. Ano. Inflace ovšem není jediný problém, kterému musí naše ekonomika čelit. Navážu na to, co v našem ranním vysílání říkal majitel energetické skupiny Seven Energy, pan Tykač. Odstřížení Česka od ruského plynu by vedlo k ekonomickému a společenskému kolapsu. Vedle něj by listopad 89 vypadal jako drobné představení, řekl doslova. Zajímá mě váš názor na tuhletu věc, jestli má pan Tykač jinými slovy pravdu. A pokračovat by mohl pan poslanec Munzar. Tak všichni vidíme, že bohužel se zvyšovala v minulosti závislost české energetiky na plynu. Dneska 90% plynu pochází z Ruska, i když nám jde přes Německo. To je naprostá pravda. Vidíme, že se naše vláda, naši ministři snaží napravit to, co tady 8 let bylo zanedbáváno, a to je zvyšování energetické bezpečnosti. Ono to nejde napravit bohužel ze dne na den, ale snažíme se obnovit jednání o napojení plynovodu přes Polsko na terminál LNG. Snažíme se, co se týká ropovodu, napojení na Talsterstu, tak, aby byly do budoucna zajištěny i jiné dodávky než z Ruska. Ten ruský plyn se dá samozřejmě i v této době částečně nahradit, ale pouze částečně, ne samozřejmě ve 100%. Zajímá mě pochopitelně i názor pana poslance Nachera. A tu otázku budu trochu modifikovat v tom smyslu, že ono se mluví. Samozřejmě od odstřížení, tedy od zásadních surovin, které poskytuje Evropě, potažmo České republice, Rusko, tedy ropě a plynu. Kdybychom tedy ale v tuhle chvíli ad absurdum neměli plyn, skolabovala by česká společnost, pane poslanče Nachere? Nevím, jestli přímo společnost, tak říkal pan Tykač, ale určitě ekonomika, protože ta závislost na tom plynu je přes 90-95% a ti lidé si to zatím umí
představit, vizualizovat na tom, jak funguje jejich domácnost, ale podívejme se, jaký by to mělo obrovský vliv a zásah do průmyslu. Tady by se zastavila výroba mnoha celků. To by mělo obrovský vliv na nezaměstnanost. Tady by se jako hospodářsky částečně jako zastavil život. To zcela nepochybně. Na tom se doufám shodneme. Co mě trochu mrzí, co tam prokládá Vojtěch Munzal, neustále dokola je ta výmluva cokoliv, na tu předchozí vládu, ať už u té inflace, anebo teďka u té závislosti na tom plynu. On přece ví, ani jeden z nás není energetik, ale oba dva víme, že ta energetická politika je na desítky let. Jo, když se podíváte, jak se třeba dlouho staví jaderná elektrárna, jeden blok, druhý blok, jak se dlouho o tom bavíme a tak dále. To znamená, to není záležitostí jednoho volebního období. Pokud jsme závislí na ruském plynu, tak je to problém posledních našich 25, řekněme, let. Tak by bylo fér, aby to takhle řekl pan kolega. Jo? Ale on tím, že se řekne, že to je strašné, jak my jsme závislí na tom ruském plynu a směřuje to na tu předchozí vládu, tak mě to fakt už přijde jako obsese, jo? Že cokoliv tady my řešíme, tak za to může předchozí vláda a tato vláda, která teďka tady má rekordní inflaci, tak je v tom úplně nevinně. A určitě to zavinila ta předchozí vláda, protože přidala učitelům, policistům, lékařů. Tak já tvrdím, a mám ekonomickou školu, že to skutečně jako gro té inflace, to, že se přidalo těmhle lidem, tak fakt jako není. To znamená, ti lidé šetří, když se podíváte. Ta inflace není tažená poptávkou, že by byly plné obchody a lidi to brali útokem a roztáčelo to tu inflaci. Sleduji, že bychom si na tohle téma, pánové, mohli povídat ještě dlouho. Ono je co řešit. Ale víc už toho dnes dopoledne nestihneme. Poslanci Patrik Nacher a Vojtěch Munzar, teď byli hosty našeho dopoledního vysílání. Díky za váš čas, za vaše názory, ale především dobrý den. Já vás zdravím, pěkný Děkuji den a zdravím kolegům. Děkuji za divákům. Meziroční inflace v dubnu dosáhla rekordních 14,2%. My se tomuto tématu v našem vysílání budeme pochopitelně věnovat i dál v těch dalších zprávách. Plus teď už informace ze zahraničí. Americké ministerstvo obrany zveřejnilo seznam vojenské pomoci, kterou zásobuje ukrajinskou armádu. Na seznamu najdeme i 16 vrtulníků, Mi-17 sovětské výroby nebo 5,5 tisíce amerických protitankových střel typu Javelin. Podrobněji už za chvíli, to bude ve zprávách v 10 hodin.